Ahoj, já vás vítám u mýho dalšího videa a dneska to bude zase něco trochu jinýho, protože jsem si všimla, že na internetu se děje pořád něco, co já jsem řešila pár let zpátky a už dávno mi je to celkem ukradený, neříkám, že úplně, ale zjistila jsem, že někteří lidi opravdu věří tomu, co je na internetu. A já bych sama chtěla říct, že většina influencerů, který sledujete, aspoň třeba upravujou nějak svoji pleť, že ji třeba facetunujou a dávají si pryč pupínky, to je něco, co já jsem ještě tak třeba před rokem a půl, dvouma taky dělala, že každou fotku jsem si přiblížila a zamazala jsem si všechny pupínky, aby náhodou nebyly vidět. Teď mi to je jedno, protože stejně, kdybyste mě potkali v reálu, tak tam prostě jsou. Takže co? No a já bych vám tady ráda ukázala nějaký fotky, které dávají lidi na internet, ale zároveň uvidíte i třeba nějakou reálnou stránku, abyste si to mohli porovnat. A možná vám třeba trošku víc dojde, že ne všechno, co je na internetu, je reálný. A znám spoustu mých kamarádů, kteří natáčejí na YouTube a vyloženě se i zhubenujou, zvětšují si zadek a upravují i svoje tělo, což já osobně jsem na Instagramu nikdy neudělala a nikdy neudělám. Pokud se sebou člověk není spokojený, Photoshop vám s tím nepomůže a je to něco, na čem musíte pracovat vy. Dneska budu ukazovat fotky z Instagramové stránky Beauty Falls, kde najdete mnohem víc takovýchhle případů. Takže pokud to, co tu budu ukazovat, je něco, s čím máte vy sami problém a máte víc představu, že jsou všichni nádherní a bez problémů a bez pupínků a tak dále, podívejte se na tuhle stránku, třeba vám to pomůže, já jsem ji taky dřív jednu dobu sledovala, už teď ne, protože už s tím nemám problém a tak. Na téhle první fotce je vidět celulitída napravo, což je realita, a nalevo vidíte za prvý mnohem větší zadek, což pravděpodobně asi bude jenom pózou a ne nějak vyloženě zvětšený, ale hlavně všechna ta celulitída je vyhlazena v programu a potom vlastně v podstatě všechny holky mají na zadku aspoň trochu nějaký celulitidy a potom si přijdou blbě, že proč na Instagramu ji tam nikdo nemá a vy ji máte, přitom ji má úplně každý. Nebo tady máme Kylie Jenner, kterou asi všichni znáte, a podívejte se, jak vypadala předtím, než měla milion různých plastických operací a toho všeho. Je nádherná, ale i když vypadá přirozeně, že nenosí moc make-upu a tak si řeknete, jak je přírodně krásná, podívejte se na tu fotku napravo, jak vlastně ona vypadala předtím, nebo tady mám ještě jednu fotku z boku, kde se to taky ukazuje. Podívejte se na ten krk, jak vlastně ho měla docela dost a najednou má úplně jiný tvar toho obličeje, což se nemůže stát jenom cvičením, takže tam je spoustu dalších zásahů, který to nějak ovlivnili. Tahle fotka je extrém, protože vidíte, že ano, může to být třeba dobrý a špatný den, ale já si osobně myslím, že stejně je to, nebo nemyslím, prostě to tak je, stejně to je v programu zúžený, ta fotka vlevo, i prsa jsou nějak možná třeba zvětšený nebo tak, aby to prostě vypadalo víc tak, jak jsme všichni idealizovaní, i když tak prostě vypadá málo lidí. Já taky třeba, moje tělo je stavěný tak, že i kdybych fakt hodně cvičila a hodně zhubla a hodně měla prostě vypracovanou postavu, tak nemám prostě postavu takhle, protože mám široký žebra, takže když bych byla hubená, tak jsem prostě rovná. A nemám tam žádný obrovský křivky, co někdo může mít a uzoukej pas. A ne všichni ho prostě budou mít. Tady máte video, kde si můžete podívat, jaký je rozdíl. Getty Images je vlastně na těch fotkách, když jdou nějaký červený koberec celebrity, tak ty fotografové, co je fotí, prostě se tam dá to Getty Images. Takže to je ta fotka na internetu, ten originál. A ta druhá je asi, že si ji někdo stáhnul, nebo ta slečna si ji stáhla a vlastně dala si na svůj Instagram, upravila barvy a právě mega se zhubenila. A je tady i víc fotek, kde vidíte ty obrovský rozdíly, jak se hýbou zadky, boky, prsa. A nevím, proč se snaží někoho oklamat, když ta fotka existuje na internetu i v tom originálu, takže to akorát potvrdí tyhle ty fotky, kde můžete vidět přesně, že je to focený pár minut od sebe, nebo že je to přímo ta samá fotka, tam se nejvíc ukazuje, jak prostě lidi se dokážou udělat jenom, aby si jako něco dokázali, nebo aby prostě vypadali, jak chtějí.
i když si neuvědomují, že to může mladší publikum hodně ovlivnit. Tohle je velmi častý, že všechny ty firmy do časopisu a tak editujou vlastně pleť, že ty pory zamažou, i když tady jsou i na tom originálu, protože jinak by to vlastně vypadalo úplně nepřirozeně. A tady vlevo vidíte, že je to fakt až moc, že nikdo nemá snad takhle perfektně lesklou nádhernou pleť. A prostě ano, jsou na opletí pupínky, je tam víc masnoty, jsou tam vrásky, jsou tam nějaké chloupky. Proč to maskovat? Už to, že je tam ten make-up, tak to nějak překryl, takže si myslím, že je zbytečný do těch časopisů, který si kupují prostě tisíce, 100 000 možná i lidí, tak tam dávat něco, co vlastně neexistuje. Tohle je neuvěřitelný, protože tady krásně vidíte, že napravo vypadá ta slečna jak nějaký syslík křeček, ale ani neříkám, že není hezká. Ale prostě ty proporce obličeje jsou úplně, úplně jiný. A není možný, že by to nějak změnila. Takže dává si vlasy do obličeje, snaží se možná použít třeba nějaký filtr, ještě to edituje. Proč? Tady na jedné fotce má slečna prsa a na druhý záhadně zmizely. Kam se poděli, nikdo nemáme tušení, ale proč lidi nosejí push-up podprsenky? Jako já to chápu. Já třeba nemám ten problém, že bych musela nosit push-up podprsenky. Já jsem jako v pohodě, takže mě se to možná těžko říká, ale prostě některé holky mají malý prsa a některým klukům se líbí malý prsa, tak nevím. A i jako není to jenom pro kluky, je to jasně, že to je nejvíc pro vás, ale nechápu moc tu pointu, proč se na fotkách ukazovat takhle, když potom, když vás stejně někdo uvidí v reálu, tak zjistí, že to je úplně jinak a pak to myslím bude ještě divnější a trapnější situace. Tohle je neuvěřitelný, tady opět proporce obličeje absolutně nesedí a nechápu, jak někdo může se takhle zeditovat. Jako jasně, to vlevo je krásnější, ale i ta holka vpravo je krásná a kdyby se prezentovala na Instagramu tak, jak v reálu je, tak by nikdo potom nemusel takhle porovnávat fotky a říkat, a ona vlastně ve skutečnosti není tak hezká. Přitom hezká je, jenomže se snaží prezentovat mnohem hezčejíc na Instagramu. Tana Monjo, Mongo, nevím, jak se to vyslovuje, jedna youtuberka, docela kontroverzní a tyhle fotky jsou přesně to, co já nejradši takhle vidím. Vidíte, že má na sobě stejné plavky, je to focení pár minut od sebe a jak vypadá na Instagramu a jak vypadá v reálu, je obrovský rozdíl tady na té fotce ve žlutých plavkách. Jako, nevím, co na to říct. A potom tady mám celou rodinu Kardashianek, kde je můžete krásně vidět předtím, než měly všechny ty plastické operace a potom. Protože to je taková ta bohatá rodina, perfektní, úžasný proporce, velký prsa, zadky, uzonky, pasy, perfektní obličeje, ale tady vidíte, že ne vždycky takhle vypadaly a ten, kdo má peníze, si může zaplatit to, aby vypadal perfektně, i když si myslím, že oni, kdyby třeba jenom změnili trošku ten make-up na těch fotkách vlevo, tak by taky byly jako krásný a jsou krásný, tak nevím. Jako každý chceme být perfektní, ještě když jste na očích milionu lidí, tak prostě je důležitý, jak vypadáte, jak působíte a tohle všechno. Ale potom, já nevím, já si myslím, že kdybych se snažila na mých sociálních sítích, mimochodem, když jsme u toho, už jsme u konce videa skoro, takže to tady můžu plagnout, doufám, že mě sledujete na mém Instagramu. A já se na nic jako tam nehraju, já se prostě vyfotím tak, jak zrovna vypadám. Jasně, že se vyfotím třeba v den, co si přijdu hezká nebo tak, ale rozhodně si needituju už žádný pupínky a nebo nechávám si žádný plastický operace nebo si nefotoshopuju obličej, abych vypadala nějak jinak, protože to prostě nejsem já a proč bychom měli všichni snažit vypadat jako někdo, kdo nejsme a potom vlastně žít s tou představou, že všichni říkají, jak jsme krásný, ale my vlastně nejsme, takže si to ani nemůžeme užít. Nebo zase, neříkám, že nejsme, ale opět tam je ten obrovský rozdíl, takže to je zbytečný. A tohle video jsem chtěla natočit hlavně pro mladší slečny, který třeba teprve vcházejí do sociálních sítích nebo tak nějak začínají sledovat nějaké modelky. Co já dělám, nebo co už jsem dávno udělala, je to, že já prostě nesleduju tyhle umělí lidi, co ukazují, jak mají perfektní život a hodně peněz. Je dobrý sledovat lidi, co mají třeba hodně peněz v tom smyslu, aby vás motivovali a aby vám ukázali, že to můžete dosáhnout, ale když tam jsou lidi, co jenom ukazují drahé kabelky, ne, děkuju. A pro teď se s vámi už rozloučím, takže mějte krásný den, buďte reální, nikdy
se nenuďte dělat se krásnější na internet kvůli někomu třeba nebo kvůli svému pocitu, protože jste krásní, jaký jste. I když nevím, jak vypadáte, tak v každém je prostě něco speciálního a je to pravda a spoustu lidí by se to mělo uvědomit, takže doufám, že si to uvědomíte taky. Ok, už vás nebudu rušit, tak mějte krásný den a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!